Na Praze 5 máme pro vás novostavbu, která inspiruje. Jste připraveni? Protože prohlídka začíná právě teď. Toto je prostorný byt 2+KK. Světlej, moderní a prakticky navržený. Kuchyň je plně vybavená a obývací část je ideální pro večery doma. Ložnice je klidná a útulná. Tady si opravdu odpočinete. Klidná lokalita, vše po ruce, obchody, MHDčko, parky. Skvělé místo k bydlení. Koupelna je moderní, čistá a připravená k použití. A hlavně, v nabídce je přes 20 bytů. Od 2pokojových po velké 3pokojové. Chcete prohlídku? Ozvěte se nám, rádi vás provedeme.